já už jako malý dítě jsem byl ovlivněný prostě lítáním. Můj tatínek je velký fanda do lítání a má doma víceméně výhradně knížky o letadlech a o válečných pilotech, takže v tom jsem si listoval už jako malý dítě, koukal na fotky a v tom nějak ta láska k těm letadlům se vyvinula. Pak cesta vedla samozřejmě přes modely letadel, nelítající, pak létající. No a pak někdy v 17, jelikož jsem vlastně v Jerevu stal v Sezimově Ústí, tak v Táboře na letiště jsem přišel do podobného aeroklubu, jako je tady tenhle ten. A nechal jsem se svíst na 4 hodiny vyhlídkový let s motorizovaným větroněm a tahle ta 4 hodinka prostě rozhodla. No. Můj sen bylo být stíhacím pilotem, být ten hrdina v těch stíhačkách, takže jsem se hlásil na Vojenskou akademii do Brna, kam se mi podařilo dostat, takže potom vlastně se mi i tenhle ten sen splnil, že jsem vlastně lítal stíhačky v armádě, ale souběžně s tím, tak samozřejmě šla i tahle ta moje sportovní kariéra, takže veškerý volný čas, veškerý víkendy jsem vlastně trávil zase jinde na letišti Moravský Třebový, kde je středisko vrcholového sportu a kde sídlí reprezentace, do který jsem se potom postupně dostal a začal lítat v reprezentaci. Bylo to v roce 2005. Protože já lítám akrobaci, nevím, 14, 13 let třeba, nebo něco takového. A takže tady jako člověk prodá to, co těch 14 let se prostě celou tu kariéru, co člověk se učí a jaký zkušenosti získává. Kdyby člověk, který to nelítá vůbec, tak samozřejmě tu sestavu za rok nedá dohromady takovouhle, nebo za dva dokonce ani ne, ale když už člověk jako ty zkušenosti má, takže pak poskládat novou sestavu třeba, už opravdu já se snažím na každou sezonu mít novou sestavu, lítat jiný prvky trošku, abych to zase obměňoval. I ty rozhodčí, aby viděli nové věci a chtějí vidět nové věci na těch závodech velkých. Takže pak samozřejmě celý jaro trénuju, abych přes léto na takových akcích jako tady v Břeclavi nebo na těch závodech někde na mistrovství světa, tak abych mohl ukázat a rozhodčím se to líbilo. A nebo divákům. Co jsme dneska mohli vidět tady ve vzduchu? Co to bylo za sestavu? No, tak ta sestava byla víceméně převážná část, byla moje soutěžní sestava, v který soutěžím vlastně v disciplíně freestyle po mistrovstvích světa, mistrovstvích Evropy. A je to prostě akrobacie kategorie Unlimited, což je letecká akrobacie rozdělená do několika kategorií, do několika tříd, tak tohle je ta nejvyšší, kde lítají letadla bez omezení výkonu. A vlastně takový to nejlepší, co člověk dokáže vyrobit pro tohle sportovní lítání, tak lítá v této kategorii, což je i tohleto letadlo, které jste tady viděli. To si vytvářím sám. Samozřejmě existují takový nějaký standardní prvky, které se obecně i v tomhletom freestylu používají celosvětově, ale každý pilot, včetně mě, si je snaží nějak poupravit, aby je lítal jinak než ty ostatní, aby to byl jenom ten jeho prvek a aby to zaujal rozhodčí na těch závodech a bylo to to nejnáročnější, co se dá prostě lítat a ty rozhodčí nám dali body potom za to. V tom freestylu se to hodnotí trošku jinak. Tam máte 4 minuty a za ty 4 minuty musíte ukázat maximum prostě, co umíte vy a co umí letadlo. A hodnotí se jednak podobně jako v krasobruslení umělecký dojem, jak to působí, jak to dokážete tu sestavu poskládat, jaká je v tom harmonie v té sestavě. A pak se hodnotí samozřejmě technická náročnost a technické provedení. Jestli všechno točíte správně razantně, správně zastavujete a do toho, jak ty prvky potom působí a jak jsou náročné. Chce to hodně odvahy, když člověk ve vzduchu vypne motor? Já ho nevypínám teda, ale jenom stáhnu na volnoběh a ten motor, protože hned zápětí ho zase potřebuji, aby letěl na plný knedlík, takže ho nevypínám, nicméně to samozřejmě zní jako ze země, že to vlastně stichne ten motor. Každý ten prvek je promyšlený, nacvičený, prostě několik setkrát, tisíckrát už jsem ho letěl, takže vím, znám ho přesně, vím, jak se to letadlo bude chovat, jak z toho prvku ven, takže i když to lítám níž nad zemí, tak vlastně jako se nemusím bát o svůj holý život. A může si dát pilot vašeho formátu denně guláš se 6? Pilot mýho formátu si guláš se 6 dá úplně normálně, protože já rád jim. A naštěstí teda jsem takový ten typ organismu, na kterým to není vidět. Takže já cokoliv s ním, tak nějak jenom propadne, takže guláš se 6 já si klidně dám, ale samozřejmě kor třeba před závodama nebo takhle, tak se snažím nějak jako trošku se krotit a jíst trošku zdravě, aby ten organismus byl v kondici. Já mám výhodu, že jsem už o nějakých 6 let dělal sportovní gymnastiku, takže i jakoby pro orientaci v prostoru a i pro takovou tu
pro tu fyzičku celkovou, tak to byla dobrá průprava pro leteckou akrobaci, protože při těch manévrech tam jsou obrovský síly na vás působí, takže aby vůbec záda byly dostatečně pevný a silný, aby drželi ve správný poloze, aby si člověk neuškodil ještě tím takovým přetížením velikým, protože když letíte 10G, hlava má nějakých 8 kilo, tak najednou váží 80 kilo, co ten krk musí dělat, a to váží vlastně každá část vašeho těla 10x tolik, takže tělo dostává opravdu zabrat, takže je potřeba i tohleto vlastně hodně pěstovat a trénovat a držet se v kondici, aby si člověk tím lítáním neublížil. Prostě člověk jako musí být furt u těch letadel někde, furt trávíte prostě čas na letišti, no a když dostatečně chcete a dostatečně dřete, tak to přijde.